Rozsvícení vánočního stromu v Trutnově bylo o první adventní neděli velkolepé. Na Krakonošově náměstí byli andělé, rozdávali se dárky a nechyběl ohňostroj. Tisíce lidí neodradilo ani deštivé počasí. Máme poprvé takovou věc světelně ohňovou, na kterou jsem já sám velmi zvědav, co jsme vymýšleli s kolegy a s Danem Krčmářem. My jsme se snažili o to, aby to mělo nějakou kouzelnou atmosféru, adventní, vánoční, takovou sklidňující a krásnou. Takže je to nějaký mix, který uvidíme andělů, světel, kterých jsme navezli hodně a vlastně i takových ohňostrojů speciálních. Jsme nadšený z dnešního rozsvícení vánočního stromku, načerpáváme atmosféru a budeme v klidu, jak nám pan starosta poradil. Samotnému rozsvícení předcházel i hudební program na pódiu. Mezi lidmi chodili andělé Adušinel a Dášinel, kteří mezi koncerty předávali dárky dětem z azylového domu Most k životu. Peníze na ně dali představitelé města, zástupci UFA a firmy Kasper a Scholz. Vánoce jsou tu už za 3 týdny. Přípravy už ve většině domácností probíhají. Začínají se taky prodávat vánoční stromky. Do jakých barev ho vyladit, to záleží jenom na vás. My asi jako tradičně taková červeno-zlatá. Zlato-červený a strom ještě nevím, ale asi jedli. Zlatý a růžový. Většinou stříbrný, hodně pichlavý, aby byl v bezpečí před dětma. Do všech barev, nemáme specifika. Já se přiznám bez mučení, my už léta máme umělý stromeček, to je do našeho malého domku, prostě se velký strom nevejde. Vánoční strom na Krakonošově náměstí bude svítit do Tří králů, stejně jako vánoční výzdoba ve městě. Do její menší obnovy letos město investovalo 200 000 korun. Od 17. prosince se na náměstí kromě rozsvíceného stromu můžete těšit i na vánoční trhy.